Ve čtvrtek 23. června 2016 ožilo Chebské náměstí. Nový provozovatel, kterým je společnost Trhy Aleš, se pustil do obnovy farmářských trhů. Jednotná podoba stánků a poměrně vysoký výběr zboží ocenili nakupující i vedení města Chebu, které nemělo nejlepší zkušenost s předchozím provozovatelem trhů. Prodejci nabízeli celou škálu ovoce, zeleniny, koření, uzenin, masa, marmelád, rukodělných výrobků a dalších. Úroveň nového tržiště je podle radnice velmi dobrá. Farmářské trhy v Chebu se budou konat jedenkrát za 14 dní, vždy v lichý čtvrtek na náměstí krále Jiřího z Poděbrad. Na trhu jsou vítáni producenti i přímí distributoři rostlinných a živočišných produktů českého i zahraničního původu, zejména pak ti s místními specialitami a řemeslníci nabízející vhodný sortiment. V ten samý den byl instalován na horní části prosluněného náměstí i nový mobiliář, který si nechalo město Cheb vyrobit na zakázku. Nové kusy nahradily rozpadající se a strouchnivělé lavičky a květináče. Městský mobiliář, přesněji lavice, sedadla, odpadkové koše a nádoby na květiny ve dvou velikostech dodala pro historickou část města Cheb brněnská firma Vendesign. Mobiliář je opatřen i logem města Cheb a v některých případech i mapou městské památkové rezervace.